Zdravím vás u dnešního videjka. Zatím jsem ve stáji sama, ale mají přijít holky a možná se budeme projít a bude vlog. Ale co jsem pro vás dneska chtěla natočit, o co jste mě prosili, je věci, které mám na storma. Takže tady je náš věšáček, tady mám podsedlovky, jsou tam mají kapku, to padá, ještě jak tam bylo sedlo, tak to na Julčí kapečku spadlo. No, tady je naše skřínka, tu už možná někteří znáte, takže se podíváme, co tam mám. A ještě tady vlastně je moje přilba. Hezky v obalu, tu už jste taky mohli vidět, takže vám to ještě pak všechno ukážu. A pak ještě asi, kde mám jídlo, jestli by vás to zajímalo. No, takže chci to stihnout natočit, než někdo přijde, takže začneme tady s věšáčkem. Takže co na něm máme? Je tu ohlavečka se stormovým jménem. Hvězdeckou parelku, kterou jsem vyhrála u Adama v soutěži, kterou nám dělala Lindička. I s otěžema. Jo. Takhle. Pak tady máme uzdečku bez nánosníku, protože on byl nějaký divný. A otěže, které nám taky dělala Lindička provazové. Takže naše uzdečka. Dále tady máme prostě náš druhý věšák. Na něm je naše bederka, kterou už má s tom kapku malou a dostala jsem ji od paní zdarma. Jo, třmeny jsem od paní kupovala přes Messenger, tak nám dala tady tu bederku zdarma. Ta barva je, mně se strašně líbí, jak to není prostě takové jednobarevné a tady to prostě mělo blbý zip, tak mi to babička krásně spravila. Dál tady máme pet jezdecky s drezurním podbřišníkem. Takže ten je z Krameru, už kapku špinavý, používá se. A tady je ten pet, to je myslím Swords and Me. Vlastně on jde takhle prostě odepnout a není tam ten beránek. A dále tady máme naše podsedlovky, takže tady ta je z Pardubic, z jednoho obchůdku, kde jsem byla jako malá, je moje první podsedlovka. Mám ji strašně ráda. Tady ta je od Máji. Tady tu dostal Storm Knarovskám, první naše drezurní oboustranná z Decathlonu. Taky špinavá, všechno to budu v rámci jarního úklidu asi prát, takže ještě na to nepřišel čas. Dále máme tady tu černou, kterou jsem koupila za 100 od Lindičky, používanou, ale v top stavu. Dále tady máme tu vínovou, ta je myslím z Krameru. Už je trošku víc propracovanější. Mám ji hodně ráda, ale spíš budu ji používat na ježdění, pak pod sedlo a tak. Tady tu už ani nevím, odkud mám. Byla kupovaná jakoby na zimu. Tady mi ji rozkousali myši, tak mi tu babička našila kachničku. Takže taková s kachničkou prostě drezurní. Pak tady máme tady tu jsem dostala zdarma k jednomu sedlu, co jsem kupovala, vlastně to, co jsme zkoušeli v minulém vlogu, které je moc široké a nejde tam vyměnit komora, takže ho budu muset někde prodat. No a jako poslední na našem věšáku máme batoh, v kterém se nachází víc věcí. A já to tam asi vrátím a pak vám ukážu ten batoh. Takže tak a v batohu jako první jsou třmeny s třmenovými řemeny drezurními. Tady se to dost blbě strkalo, ale nakonec jsme to s Kamčou zvládli, takže děkuji Kami za pomoc. A budou pak na nové sedlo, už mám vlastně nové bezpečnostní třmeny, ale nemáme furt sedlo, takže tak, hlavně na zimu jsem chtěla bezpečnostní a kvůli tomu, jak se tam někdy prostě začne kozlovat, takže tak. A dále tady máme od Pocku. Ona je prostě taková šedá s páskem. Nic zvláštního, asi to nebudu vytahovat, protože bych to tam pak zaservala 100 let, takže aspoň tak, ať víte. Točím ty všechny věci, co mám na storma. Tady je ohlávka, vodítka a tušírka. Ještě mám tady tu parelku od Lindičky.
Zdravím vás dneska u druhé části tady toho videa. Dneska je neděle, včera jsem to nestihla dotočit, takže dneska se podíváme, co všechno máme ve skřínce. Tak, tady máme ohladku. Je to kopka, takže s tou muší má celkem malou, ale je tady, protože je to ohladka, co mi nejdůl vydržela a kdybych tady neměla žádnou jinou, tak je to prostě taková nouzová ohladka. Dále tady máme nakrčák od Lindičky. Pak bičík. On byl kdysi bílý. Dále tady máme parelku od... Je fajná. Mám ji ráda, akorát teďko ji moc nepoužíváme, možná v létě zase víc. Máme tady ložku z Decathlonu. Dále tady máme jedny perka. Ještě pořád tady mám zimní boty. Gumaky prostě. Tašku s čištěním. Jsou tady různé gumičky, prostě třeba nůžky na hřívu, prostě čištění. Tady je dezinfekční gel proti zánětům, ale je proto prostě v vodě odolný i jakoby odpuzuje to mouchy, takže i repelentní. Takže velice doporučuju. Pak prostě další čištění a nějaké jako rozčesávače, přípravky na kopyta z Decathlonu a tak. Asi to nebudu všechno úplně vytahovat. Dále tady máme jednu krabici, v tom je oblečení, takže tady v tom vaku různé ponožky, prostě podkolenky, tady jsou kalhoty, tepláky, rajtky a někdy i trička, ale teďkom se to pere. A pak druhá krabice, ta už je více koňská. Věci jako spojku, pak dlouhé otěže, nebo jakoby ložka z toho biotenného materiálu, který se fajně umývá a tak. To máme taky od provazovek. Houbička, pláštěnka, čelenka k parelce od Lindičky. To jsem koupila na kopyta na bahno, ale moc to nefunguje, tak to nevím. A pak ještě dvě takové balanční podložky, které zase v létě se Stormem zkusíme trošku na nich pracovat. Tak, úplně vzadu máme kamaše z Equiservisu, byly tehdy ve slevě, takže pateřák. Tak je oblečení, tady je ještě třeba od Terky Mikina. A další oblečení, včetně ohlavky pro Nelču. Takže nedej se koukáš na tohle videjko, tak mám to pro tebe tu ohlavečku, tak si musím někdy domluvit, kde ti ji dám. No a úplně na horní poličce máme Horselix, jeden, pak to je prostě na boty, to se tak rozdělí, to si prostě člověk naskládá boty. Dále máme hrníček, pak to je hadřík a tady v té krabičce mám takový ten obřešník, takový, no prostě gumu. Jak jsem zvykala tam na podsedlovku, tak jsme to používali, takže mám od Lindičky za nějakou, já nevím, už 100. Dále máme další Horselix, ale ten už je víc používaný. Prostě. Tak používám toho hlavně při kovářovi, ale teď už jsem to začala dávat i za odměnu, takže. No, pak tady mám mydlo na kožené věci, nějaké stromové žíně a stěrku, jako pyťák a ještě jeden Magic Brush. Nevím, proč to tu mám tak odděleně, asi kdybych tu neměla čištění u sebe a vzala ho třeba dolů, tak až tu mám něco nahoře. No, takže asi takhle nějak vypadá moje skřínka. Teďka se to tu ještě kabičkou přeskladala, tam je ještě náš keblík. A ještě obvykle tady, na tom poté. Mám tady tu bundu, která je strašně super, je z Kanisu, ale ono jde odepnout kapuce i prostě rukavy a máte to jako vestu, takže doporučuji. Tady je náš jídelní box, který jsem včera moc neuklidila. Tady bylo napsáno kdysi Storm, to už se zmylo. Takže to je k tomu kyblíku. Tady máme řízky, nabíračka,
Tady dáváme magnesko. Tady je mysli. A jinak tu máme pamlsky, česnek z Decathlonu a sušené jablka. Takže tak. Jsem to tu nějak narvala. Doufám, že se vám takové netradiční kecací videjko líbilo a splnilo aspoň vaše očekávání. A kdybyste měli ještě nějaké prostě nápady nebo tak pište dolů do komentářů. Samozřejmě ještě nějaké věci mám doma, ale ty jsou spíše k prodeji a myslím, že celkem dobrém stavu, takže kdyby něco, tady je můj Instagram, tam by to mělo být. A tak, mějte se fanfárově!